Chcete přijít do divadla? No tak přijďte. Jo, vy nevíte kdy? Tak je to, počkejte, 14.11. ve 2 hodiny. Jo a kam? Do divadla Metro na Národní třídě v Praze. A víte proč? Protože tam bude poprvé UP Paráda natáčí. A bude tam taky Žijova. Tak přijďte, těšíme se na vás.